Čárka. Nechcete tady prout? A zdravím všechny chlapce a děvče, to máme Gameplay.cz a já vás vítám u mého dalšího videa. Někdo z vás si asi už všiml, že mám 100 odběratelů, tím pádem jako 110, mám se to nějak to, ale já mám jakoby 100 odběratelů. Tím pádem já mám pro vás takový menší speciál, že vezmu žilehačku a hodím si ji přímo na sebe. Takže já se převlíknu, půjdu do koupelny a já to někomu dám, aby aby mě někdo točil a já to udělám. Challenge, nebo nevím, co to je, prostě speciálku za 100 odběratelů, vezmu šlehačko, hodně si na sebe. Tak jo. Ještě vám moc děkuju, že mě podporujete a mám 100 odběratelů a doufám, že mi to vydrží ještě dlouho a budu mít víc odběratelů, protože už jsem měl tu docela dost dlouho a to je pro mě docela jako 100 odběratelů málo, ale za druhou stranu je zase dobrý, že já když bych šel ven a tam by bylo 100 lidí, tak nevím co jako dělat, protože 100 lidí je fakt opravdové číslo. Takže se tím se mějte a já si jdu přemyslit do koupelny. Ahoj, uvidíme se v koupelně u šilhačkové challenge, nebo já nevím jak to pojmenovat. Já se na to netěším ani trochu. Já se potom umeju teda. Takhle, nechcete to vypnout? Já jsem se přenesl teda do koupelny a já jdu teda si tu šlehačku a celou na sebe pastříkat. Tak jo, já jdu teda na to. Ježiš, to je kouvání. Tak já bych nezapomněl, tak nominu Legendora CZ LOL a Domic Games. Doufám, že tohle uděláte to taky. A ještě jenom vám děkuju za 100 odběratelů. Prosím, že se mějte a adie. A vždycky, když chodí sem, tohle si vybouchne. No, vždycky. A to bylo.